Pamatuju si, že před nějakými 34 lety to byl Miroslav Štěpán, který mluvil o tom, že nějaké děti nebudou poroučet vládě, jak má vládnout. A dnes slyším ministra Beka, který podobně povýšenou bohorovností říká, že ti, kdo dneska tady stávkují, tak si berou děti jako rukojmí. Vlastně máme stejně podobně neschopnou vládu, která dusí tuto zemi, ve které není jediný ekonom, který by řekl, že když máte inflaci, tak čím jsou lidé chudší, tak tím na ně padá hůře. A Miloš Zeman by znovu mohl vystoupit někde na Letné a mluvit o tom, že zaostáváme a že zanedbáváme vzdělání. Dokonce i to komické vystoupení Milouše Jakeše z Červeného Hrádku se nám vrací v podobně zábavném sketchi premiéra, který nakupuje Nutellu. Ale co nevymyslíte je, že dnes ti hrobaři vzdělání jsou třeba dva bývalí brněnští rektoři Brněnské univerzity a premiér Petr Fiala ještě nedávno před 2 měsíci na konferenci Česko na křižovatce řekl, že vzdělání je strategickou prioritou této vlády. A pak všichni v té vládě jako ovce, ať je to ministr zdravotnictví, kterému chybí peníze, nebo školství, kterému chybí peníze, nemají peníze na energie, nemají na boj inflací a přesto všichni jako ovce odhlasují 200 miliard za předražené mrtvé železo, vojenské letouny, které uvidíme někdy možná za nějakých 10 let a ze kterých nemáme nic z hlediska výroby, ani výzkumu, ani vědy. Takže tihle jsou opravdu ovce, které jediné, komu slouží, tak jsou možná energobaroni, banky a stali se reklamními agenty jedné velké americké zbrojařské firmy. Takže mě tady dneska chybí akorát paní Černochová zabalená do vlajky firmy Lockheed Martin.